Takže čau, to lidi, to jsem Mira a jsem to s vámi s Patrikem. Čauky! Dneska tu máme Minecraft. Na play. Jsi zaplay? Ano. Jo. No tak jdeme na to. Nebudeme to zdržovat. Ani za nic. Ani za hovno třeba. Jdeme. Uděláme si nový svět. Ano. Bude se jmenovat Mirek. Míš. Půjde Patrik. Papi. Paprika? Patatu. Paprik. Pap. Pap. Mirek a Pap. Paptrik, no a co? Kokok! Ale musíš se mnou celát video. No to mě puše. Tam! No takhle. Tak ty musíš se sednout sem. Nebo já jsem si to aspoň tak rozuměl. Čauky? Mňauky. Čauky, mňauky. Ale Je to dneska první video z Minecraftu. první? No, druhý, který se nám samozřejmě nechtělo dát na... Ale je to první. První a druhý. První to je to první video. A bude dneska tak 14 minut. Bude to tak. Jo a sorry, že to ještě není, že to vypadá tak blbě. Jo. Protože na to tak bude vypadat do té doby asi než... Čau. Tak na to řadu. Jau, ty kokot! No tak si natížíme třeba. Škoda, že nemůžu zničit celý strom jedným blbým zouzením jedné té, jenom BUMA! Celý strom dole. Bude to znát. Sledujte, koho chcete. Mě, nebo Mirka. Já jsem nahoře a Patrik je dole. No, A mám skin Jirku Krále, jak jste si všimli. on má dobrý krafťák. Jaký čurák. To jsem něco takového neříkal. Je, počkej, má taky crafting u sebe. Dívej. Bum. Já jsem ti předtím říkal, že nemám, co? Že? Jo. Ale mě nedocvaklo, víš co? Jedna věc. Že se to dá že vlastně musím smačknout čtvereček. Tak, kde je tady kamen? Kde Papriko, máma? pojď za mnou. Proč? Kde jsi? A kde jsme se potkali? Našel jsem díru. Fakt? Jdu za tebou. Jau, mě to nebolí. Jenom průchod mám pocit, ale jestli to bude nějaký uhlí. Jo, to je ona. Je to pěkný tu, tady by byl pěkný barák, že Miro? Nebo aspoň pěkný bazén. Kam to nevede? Vede, to se dá vylíst. Já už jsem nahoře. Hej, počkej, kamena. Já nevím. Ty to těžíš. Uha! Ty vole, víš, že jsi mi málem ubral. Tak tam nelez. Já mám projít? Nazdar. Půjdem. Ještě já použijem co tu řadu. Ty vole, já nevím, jak to tu... co jsme to našli? Ty kokos, ona mě to tady zase bude teďka vyučovat nějakýma pičovinami. Které jsou mi stejně kupené. A tu semínka. Děkuju. Já mám 2, 4. Já taky. Pojď. No jo. Já se podívám na mapu. Tu najít. Kdo to tu rozbil? Kde? Nahoře.
Tam to bylo rozbitý. Uka. To už není. Půjdeme. Tam půjdeme. Kam? No kam jdeš ty? Jo, ok. Hej, tady by to bylo pěkný bydlet. Tady třeba. Dívej, tady bydlet. Tady v tím. Tady v tom bloku. Počkej, já se to podívám. Kolem nás by bylo hodně dřeva, takže jako by to bylo takové docela dobrý. Ano, že bychom se zakopali, dívej tady. No třeba. Aby jsme tady měli třeba i hned, bychom měli tady po boku vodu. Tady by byla třeba. Tady máme vodu. Pak tu máme strašně moc dřeva. Když vylezeš třeba sem nahoru. Tak máš takový pěkný výhled. Ty jsi tam. Já můžu tady, já se tady mezi tím porozhlídnu. Třeba si dívejte teďka na mě, protože Mira tam nic moc zajímavého nedělá. Že? Takže... Mira. Slyšel mě? Jo. No tak. Řekneš ano nebo ne? Jo. Co? 4. To nemá kroupek. Nevíš, kde se dají zasadit ty semínka? Ale to jak je. Ne, semínka prostě. Nejde. Hehe. Musíme jít za Mirou. Proč? Proč asi? Proč? Tak. 1, 2, 4. Takže tady bude vchod tam pryč. Pro zvířata světí. Mami, mami. Tak. To můžeme krásně chodit. Si může vylít nahoru. Tak, ještě nějaké postýrky. No, to ale nemá. Máš vlnu? Ani jedno. No, tak vidíš. Najdi. Ovce? Musím třeba na prdi. To je zase trvalo. Nám to předtím trvalo díl než hodinu, když jsme našli jednu blbou ovcu, že jo? Nebo předtím jsme jich tady měli mrtě moc, ale to byly na jiný mapě. Ale to jsme ani nenatočili. Ale prostě normálně oni tam byli, že? A prostě když jsme je potřebovali, tak tam najednou nebyli. Prostě zmizeli. Co to je? Můžu posloužit, že to je pes? To je jako kudoly. Ale Tam nemám torčky. Já měl jenom slípku. Jak se dělá to? Co, slípka? Takhle. Ne, dveře. Z dřeva. A jak? Akorát no, dobře. Tak, no to tam nech. No musíš dát vlastně 3 vedle sebe. Už to chápeš? Ti tam to dřevo stačilo. Akorát nebudeš mít obyčejný dveře, ale úplně jiný. Takže jako předtím, jak jsem měl já. No jak to mám dát? No 7, no tak, máš jich 7. A potřebuješ, no tak, a tak, a zase vedle toho hned. Úplně stejným způsobem. Vedle toho. Já jsem ale chytrej, že? No. Teď já to dám zvenku. Máme dvířka. No. A jdu dělat parkour. A když jste se ptali, na dlouho to budeme natáčet ty videa, to budeme jen po 14 minutách. Možná někdy díl. Ne, nemůžem. Jinak by to nešlo dát na YouTube. A napište když tak do komentářů. Kurva.
proč musíme dávat videa jen po 15 minutách, jo? Nejméně po 15. Mhm. Když to nenapíšete, tak... Tak nevadí. No, to se nějak říct. Patriko, pak snídaně. No, ty vole, mamko. Paťo, pojdu tam, snídaně. Kdyby to byla pravda, tak bych letěl, ale jako, když to pravda není, třeba na první. No, je to tu nějak prášné. Miro, výbava v baráku zbývá jenom na tobě, protože já nemám čas. No. Ale máš, děláš tam píčoviny. Jo, No. musím jít nahoru. To byl můj domů. Běž udělat dům. Když děláš píčoviny. Ale to je důležitá věc. Neprozkoumané údolí. No tak to je na píču fakt. Není. Co když najdu psa? No co? Když máš rád pejsky? A na co bych mi byl, když nemám kost? Jau. Jo, Paťa má hlad. Kde bych se asi tak objevil, kdybych je zabil? Jau. Prdeli já dlapem, vole. Wow. A to máme štěstí. No, jako kráva. Ale já ne. Jak se mi rojí srdíčka. To vůbec není dobrý. Mirďo! Kdybych se zabil a pak bych zase přišel. Bereš? Možná. Počkej, Já měla nevím. se tam někdo objeví čestka? Jo? Když normálně se ti tam vždycky objeví čestka. Jo? Gabko, Jo, děkuju. kvůli mě. No to je luxusní, protože já mám hlad jako. A docela velký. Mami! Pojď. Ty vole, to je tma jak v prdeli. Mám 5 uhlí. A dělej. Tabila mi. Mám prdel. Tak dobrý. Ne, ty jsi zase v kameře, víš? Nevím, jak na to budete celou dobu vidět. Možná vám tam tak trochu zavazíme. No, určitě jo. Jak? Míra tam kraftí torčky, už nejde vidět. Tak. Pojď jednou. 4 stačí. Jo, takhle. Všechny 4 tady na Flavii, někam na zeď. Stačí. Nedáme, nevyměníme. No tak dneska by to bylo pro dnešek vše. Ještě počkej. Tak dnes tak to bude. Nejlepší. Proto jen kvůli tobě. Ale ne, jako No tak dívej. dneska to je pro dnešek vše. Doufám, jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like nebo zhlédnutí. Natočíme jiný video ještě jedno, ale jiný. Jo. Takže pro dnešek zatím čau. Čau. Takže zatím čau. Čau.